už jsem tady, Arťo, The B, Sam to the B, it's M to the B, Sam to the B, Sam to the B, bang. Hned jako první se podíváme na 2 videa, které natočil jeden autor. Ten má totiž jako koníček jízdu na motorce, kdy všechny videa, které z toho natočí, dává na svůj TikTok účet. Na jeho účtu, který má skoro 400 000 sledujících, se v poslední době objevily dost zvláštní